Jak osobně tobě vyhovuje styl, jakým hraje Olomouc? Tak ne, mě to moc nevyhovuje. Oni dneska přijeli, hráli něco podobného jak Hradec, byli jenom zatažený celý zápas. My jsme furt bušili, já nevím, spoustu šancí jsme měli, pár tyček, ale prostě na to my se nemůžeme ohlížet, když nedáme góly. Tak pak prostě uděláme jednu chybu a jsme potestaní, takže my jsme rádi, že jsme urvali ty dva body aspoň. Nehlásil jsi se trenérovi na nájezd? Určitě jsem se nehlásil, myslím si, že jsou tam od toho jiný. Někdy třeba díl, až prostě mi to půjde i na tréninku nebo tak, tak třeba možná budu mít tu kuráž někdy. Můžeš se ohlédnout za svým gólem? Tak my jsme, dobře jsme si najeli ze spoda vlastně. Náš bek to dobře dal Víčkovi do středu a ten si mohl vybrat buď na jedné straně nebo na druhé. Jsme tam letěli s Mírou Indrákem, vybral si mě, dal mi nádherný pas a já jsem měl štěstí, že nezaklapl ty betony dřív, že to tam prošlo a už jsem mohl jít slavit.